zdravím vás, dámy a pánové. Dneska budeme pokračovat a dneska se bude jednat o první gameplay video, kde bude k dispozici i kamera. Takže uvidíte možná nějaké lekací scény, co se týká hry Until Dawn. Doufám, že mě je slyšet přes ten, přes tu hudbu. V případě, že ne, tak až tady někdo bude, tak to případně můžu napsat. V nejhorším případě hold bude první video trošku zastíněný hudbou. Takže co se týká hry, co o ní vím a nevím. V podstatě o ní nevím skoro nic, četl jsem nějaký recenze a podobně. Údajně to má být fakt dobrá hra, pro mě bude bohužel hrozně obtížný to, že hra je pouze s anglickým textem. Že hra je pouze s anglickým textem, to znamená, že moje angličtina zase není tak výtečná, abych to tady dokázal překládat a podobně. Dokážu rozumět jenom části z toho, takže uvidíme, jak to bude celý vypadat. Každopádně příběh má být chytlavý a zajímavý. Má to být něco podobného nějakým Bčkovým hororům, vřízko od co a podobný. Ve hře prej opravdu záleží na tom rozhodnutí a může to rozhodnutí a reakce ovlivnit přežití nebo smrt jedný z hlavních postav. Já se teda přiznám, že jsem hrál zatím jenom úvodní část, úvodní misi, která je vesměs spojatá jako tréninková mise, která vás provede tím ovládáním a která vlastně naznačuje to, že parta kamarádů, která byla na výletě, tak udělali takový podvod na jednu svoji kamarádku. Ta prostě to nevydržela, utekla ven do lesa, že jo. Pardon. Takže kamarádka to nezvládla a utekla do lesa. Los Rentier je k setření i online. Ty vole. Nyní navíc za registraci na saska.cz získáte odměnu. Nezvládla, utekla do lesa a v tom lese jí šla, do toho lesa jí šla hledat její ségra, jestli jsem to pochopil správně. Potom co jí našla, tak je tam někdo napadnul. Nevím kdo přesně teda. Ale někdo je tam napadnul. Byl to nějaký frajer s plamenometem, já jsem se dělal teda srandu, že místo texaskýho masakru motorovou pilou se jednal o texaský masakr plamenometem. Ale každopádně ty dvě zabily a co já vím z recenzí, tak by se měly údajně ta parta vrátit na to místo, udělat takový jakoby snaď po roce, jestli vím dobře. To se dovíme každopádně dál v příběhu, tak udělat jakoby prostě takový večírek jako na jejich počest, nebo jak to říct, prostě po roce se vrátili na to místo a něco se tam začne dít. Takže my se pustíme asi do toho příběhu, já to nebudu dál zdržovat, 16 minutek uteklo. To bylo jenom tak nějak k tomu úvodu toho, jak budou vypadat vlastně další gameplaye, který chystám i do budoucna. Proto jsem se rozhodl pro tuhle hru a uvidíme, jak to celý bude vypadat, jaký příběh bude a jak s ním budeme spokojený. Udělaných částích prostě najdete tenhle ten gameplay i na mém YouTube, takže pokud tam zamíříte, YouTube MC Karol Gnos a nezapomeňte dát odběr, budu za to rád. A my se na to pomalu vrhneme. Já dodělám poslední věci, takže mi dejte vteřinku a jdeme na to. Dámy a pánové, jsme tady a jdeme se pomalu asi bát a pomalu začít. Takže jak jsem řekl už v úvodu, úvodní misi znám, je to ta tréninková mise, ale s váma ji projdu ještě znovu, ať začne gameplay úplně na ostro. Předem upozorňuji, že fakt nesnáším jako hororové hry a pokud to bude hodně hororový, tak vám říkám, že dneska ty vole si půjdu mejt zadek po tomhletom vysílání. Jasně, to by měl být ten butterfly efekt, který teda jakoby ukáže, jak ta hra bude pokračovat, aby to hra měla
obsahovat nějaký úsek nebo tak něco. Tvůj příběh. It's one of many possibilities. Je jedna z mnoha možností. Vybírej svoji akci opatrně. A baráček hezký to je, ale to se musí nechat. To je dobrá chatka. Měl si přijet, vole. Měl si přijet. Deserves it. It is not her fault that she has a huge crush on Mike. Hannah's been making the moves on him. I'm just looking out for my girl M. Just because he's class prez doesn't mean he belongs to everyone. Mike is my man. Hey, M. Broach. I'm not anybody's man. Whatever you say, darling. Mm-hmm. Já tam jde opřed tu kameru, to pití, to není dobrý. Mike? It's Hannah. Hey, Hannah. No, to je ten typan, jak jsem říkal, ty vole lidi, ten s tím plamenometem, vole. Hey, did you see that? Dad said it'd just be us this weekend. Josh. Ty leží vožrali, jak na ně můžeš mluvit? Jeez, Josh. Once again, brother, you've outdone us all. Ne, toho nechci už, to už mám. To je dobře. Hanak, you look so damn not in that shirt. You vypadáš so damn not. Nevím, v tomhle tričku, but I... Bet you're even, ale vsadím se, you're even better out of it. Že mám, že dokážu mít asi nějaký lepší outfit. Přijď to video game stream do asi pokoje pro hosty ve 2 ráno, Mike. Oh my god, what did our naive sister get herself into now? Nevím něco, že si myslí, že je naivní nebo tak něco. A Mike na ní udělal jenom podvod, ty vole. No, a oni na ní udělali podvod. What are you doing here? To jsou kamarádi, ty vole. I'm sorry, Hannah. It's all got out of hand. Just a stupid prank. Hey, you guys are jerks. You know that? Hannah! Najdeme ostatní. Guys, there's someone outside. What the hell? Hannah!
What's going on? Where's my sister going? It's fine. She just can't take a joke. It was just a prank, Han. What did you do? We're just messing around, Beth. It wasn't serious. You jerks! Hannah! Hannah! No, prostě, co by říkali ty vole, pokud jsem to pochopil, tak jako co jí udělali a tak dále, že jo, ona zjišťovala tohle, dověděla se to, řekla jim, že jsou Jerks, nevím, čuráci. Pardon. Ty vole, ale ty mě už budeš podporovat jenom 10 minut, hejzla. Že co? Ale hello? Hello? Nevím, tak to uvidíme. To je dobrý. Tak, pokračujeme dál, tamhle ten plameňák je, tam dám, vole. Hannah! Ano! Teďka křičí Hano, tomu rozumíme všichni. Dej se ty vole, běž si udělat ty vole klobásu nad ohněm. Hannah. Hello? Hannah. Oh my god, you must be freezing. Here, take my coat. I'm such an idiot. I'm so to si, to si. Tak. I'm so sorry.
Analyst, to je analýza asi, no jasný. Takže nějaká analýza teďka proběhne asi. Předtím, než začneme, je tu pár věcí, které potřebuji Sure understand. Počkej, use. Víte, co se stalo minulý rok? Nějaké věci by mohly jít dopředu. Everything you do, every decision you make from now on will open doors to the future. I want you to remember this. I want you to remember this as you play your game. Every single choice will affect your fate and the fate of those around you. Ty vole, čum tak zblízka, vole. So, you have committed to commence with this game. This is significant. And I want to help you see it through. Sometimes these things can be a little scary, even terrifying, but I'm here to make sure that no matter how upsetting things may get, you will always find a way to work through it. Hmm? All right. We will start with a simple exercise. Cože, jaký cvičení? Proč vybrat kartu? I want you to look at the picture on the other side and tell me what you feel about it. It is essential that you answer honestly in order to get the most out of this experience. To jsem u nějakého psychologa, ale to už teďka procházím, ty vole, jako tím, vole. Jak se tomu nadává, ty vole. Psychotestem, ty vole, jako psychotestem mě teprve čekají, ty vole. Tak tohle to je hezká farmička, ty vole, kde ty vole jsou určitě nějaký sedláček pěkně, ty vole, farmí, ty vole, kromě té kukuřice, co tam má, věřím, že tam má někde dokonce určitě danou nějakou travičku, tomu věřím, to v Americe takový jsou, ta stodola je krásná, co si o tom myslím, ten jediný, co mě trošičku, pane, děsí, ty vole, tak to je tamhle ten frajer, ty vole, ten strašák do pole, ty vole, s tím srpem, ty vole, nevím, proč má srp do prdele, proč nemá, ty vole, normálně, ty vole, jenom v ruku, vole. Jako srp, ty vole, no, hezký, vole. Tak to je jediný, pane doktore, co je zvláštní. So, how did that picture make you feel? Remember, be honest. Jak se cítím, když vidím ten obrázek? Dělám je šťastný, protože ty vole je krásný venkov. In what way did it make you happy? The sunshine, it's peaceful. Počkej, the sunshine to je to, že jo, jako svítání. A nebo it's peaceful, jo, to je jako nějaký něco se svobodou, že jo, peaceful. Jo. Jakoby nějaká svoboda nebo něco takovýho, no prostě jako vidíš takový ten krásný parádní život, ty vole, co si tam zapisuješ, ty debile, vole. Jak zajímavý. Počkej něco, vole. No, jako jestli bych tam byl na víkend, no ty vole, to už je horší otázka, jako to se tak hezky mi to i připadá, vole. Abych tam třeba strávil víkend zrovna, jako. It will not. No. Hele. No, tam bych jako asi ne, ale to jako asi. Ty debile, vole, psychologický. I'd be scared. No, jasný. Ty vole, asi, no, ne, ty vole, počkej. I'd be lonely, vole, počkej, co lonely? It'd be lonely, vole, co je lonely? Lonely? Na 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 na. Kurva. It'd be scared, vole, byl bych vyděšenej, vole. Something in that picture that scares me. No jasný, je tam něco, co mě děsí. The Scarecrow, co je Scarecrow, vole, nevím. I'm not sure, nejsem si jistý, no jsem si jistý, vole, ale co je Scarecrow? Děsivá crew, vole, nebo crow, vole, nevím. Prostě děsí mě tam něco, vole. Ten frajer si myslí, že jsem debil, vole. Have
we can explore your fears a bit further in our next session. I'm afraid we're out of time. On si fakt myslí, že jsem debil. Prej takhle cáklýho člověka jsem ještě neviděl. Jasný, zpívej si. Co chceš? Until Dawn právě teď začíná, lidi. Ten psycholog se mnou mluvil, ale jak s debilem, ty vole. Ale zajímavý, že ty jo, celkem ty možnosti, co jsem mohl vybrat, tak vzhledem k tomu, co jsem říkal předtím, než mi to dali, tak se dalo jako celkem tam, víš, jako s tím mým, co jsem o tom říkal, o obrázku, bo. Že jsem fakt mohl celkem odpovídat tak, jak jsem se cítil. Jako zajímavě udělaný. Fakt psychologický test jako prase, bo. Ty vole, já se bojím, že ty zvuky ze sluchátek mám moc na vás, nemyslím tebe, vole, myslím jako, co budu. Vítám vás u interaktivního filmu Until Dawn. Je to rok potom to. Stále jsou pohřešovaný. Vysoudaně měli ztratit. There is one individual we're considering as a person of interest, but his whereabouts are currently unknown. He has an interesting history with the Washington family. He had warned them against pursuing their construction project and claimed the land was sacred to his forefathers. You know, there is still the old sanatorium on the mountain. Could he be hiding there? My officers did search the grounds, but the girls themselves couldn't have made it that far. Something about that mountain seems to breed tragic events. More than you know, Marty. Thank you for joining us, Anthony. With all the Washingtons tonight, their son Josh, on this, the anniversary of the mysterious disappearance of Hannah and Beth Washington. Well, hello, friends and fans. All right, let's do that again. All right. Well, hello, friends and fans. It's beyond awesome to have you guys all back this year. First off, I gotta say, I am super excited to welcome all my pals back to the annual Blackwood Winter Getaway. So, let me just let you know, let's take a moment to address the elephant in the room for a second. I know you're all probably worried about me, and I know it's gonna be tough on all of us going back after what happened last year, but I just want you all to know, it means so much to me that we're doing this, and I know it would mean so much to Hannah and Beth that we're all still here together, and I'm thinking of them. I really want to spend some quality time with each and every one of you, and just share some moments that we'll never forget for the sake of my sisters, and, you know. Okay, so let's party like we're fucking porn stars, okay? Make this one trip we will never forget, all right? Takže tohle to je jejich brácha těch zmizelých holek, ty vole. Ten, co nahrával ten vzkaz. A něco jim říkal, jako oni asi možná, ty vole, je nějak podezřelý, asi teda. Nechci říct, že jsem přímo rozuměl tomu příběhu, ale zřejmě jako po tom, co se stalo, je nějak podezřívá, nebo jim prostě asi vynadal, nebo něco prostě nějak to, ale že teď je prostě zbyl na tu party a že ví nějak jako, že možná, no, nějak se tam bombouval něco takový.
Fakt, já bych se měl naučit anglicky ještě líp. Tak zatím mám ty vole takovej divný tušení, že nějaký prsty v tom, co se tam bude dít v tom příběhu. Bude mít ty vole, tak v tom bude mít prsty ty vole ten brácha těch holek zmizelých vole. Ten hours until dawn. Počkej, tak co znamená until dawn, sakra? Že máme 10 hodin do svítání. Už je tam zase tyvo nějaký zabiják vidět, po. To teda brzo, po. Má se teprve rozjet kalba, ne aspoň. Sam, Hanak, nejlepší kamarádka, Consider Adventures. Nevím, co to je. Dilgen, Sam. Jo, takže tady nějaký popis těch těch, takže tohle to je diligent. Co je diligent? Nevím, co je diligent. Vím, co je intelligent, ale diligent to nevím. Sam, Hanina nejlepší kamarádka. Hana je ta jedna z těch mrtvejch. Considerate Adventurous. Consideráte Adventurous. Ty vole, lidi, bez toho lidí angličtiny, je to na nic. Ale tak vy, co umíte anglicky, si to přeložíte. Hello? Someone there? No, něco na tebe kouká, frajerko. PF tu. No jdeme no. Tak uvidíme, jak se ta hra bude vyvíjet. The gates used it. Clip over. Oh, Jesus, never mind. Co jsi říkal? Takhle asi neprojdu, co? Kdo mě to sleduje? To je normálně nějaký úchyl podle toho, jak dejká. Aha, už chápu. Vůbec.
Co to tady je, hele, indiánský nějaký, ty vole, co to? Indigenous people and butterfly prophecies. Tribes who once lived in these mountains, takže kmeny, které žili v těchto horách, věřili, že motýly carrier dreams, nevím, co je carrier, ale něco se snama, a prophecies of possible futures. A nějaký profese možností budoucných, takže jako něco z budoucností. The color of the butterfly indicated the nature of the prophecy. Barva motýla indikuje přírodní of the prophecy. Přírodu, profesní přírodu, nevím, něco takového. Černý dead black, černý motýl prophesied the dreamer's dead prophecy. Možná předpovídá prophesied. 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 Takže černý motýl předpovídá smrt snícího, toho, co to vidí. Červený nebezpečí. Červený butterfly, červený motýl varuje před nebezpečným eventem. Events, teď mi vypadlo slovo, no prostě nějaký úkol, že jo? Nebo events jako. Něco takovýho. Loss. Nevím, proč je to, co znamená los, ten hnědej. Hnědej motýl foretold říká, foretold asi říká, nebo před, já fakt nevím, foretold. For, nevím, nějaký tragedy affecting friends, tragédie nějakého přítele. Žlutej, Quadiance, žlutej motýl, offered vision to help and guide, to je nějak něco s pomocí, ty vole, a bílej, fortune, ty vole, nekuř ty pampelišky, bílej butterfly, motýl, brew dreams of luck and good fortune, to je něco s dobrem, vole, ten bílej. Doufám, že budu mít jenom bílý motýly. Ty vole, hele, teď jsem našel ty vole totem se žlutým. Počkej, co bylo žlutý? Už se nepamatuju, co bylo žlutý, sakra. Červený byl varování a tam to bylo něco ještě... Něco s přítelem, affecting friends. Jo, tam bylo něco s tím kamarádem vidět to. Guardians, indigenous tribes believe that the butterfly grew dreams and premonition, nic to tam. Možnosti pro další volbu asi. Future choice, the žlutý black, the possible death of the person who find it. Možná smrt toho, kdo ji našel. Ztracení přítele jsou hnědý loss, asi to bude jako nějaký ztráta. The threat of future danger. No jasný. Tak jo. Teď už tomu začínám rozumět trošku. Ještě, že umím aspoň trošku anglicky. Co tady vidím, vole? Relationshipy, character traits. Ty vole, já jim můžu zvyšovat i nějakou romantiku a tak. Chtělo by to fakt umět trošku líp anglicky, ale i tak to jde. Tady je nějaký bačoch. Chris, you here? Bag's here, where are you? Not in the bag, are you? Zvoní telefon. A někdo mě furt sleduje. Aha. Look who it is. Do prdele!
kurva, nestáču. Do prdele, kurva, nestáču. Přitom taková píčovina, já jsem věděl, že se tady budu lekat, vole. Já čekal, že otevře tu zprávu, že jo, tak jsem čekal, co tam budou psát a už jsem si chtěl překládat, vole, ne. Čekal jsem, že ty vole, tady nějaký kreten vylítne ze zadu, Chris. Has a crush on Ashley. Má crush on Ashley? Cože, nevím. Protective humorous. No, má, vole, nějaký tyhle, ty, nějaký vtipálek, vole. Blbeček. Mě taky, vole. Are you my secretary? I was buzzing. Cool, well, thanks for letting me know. I can take it from here. Oh, so, I found something kind of amazing. Našel něco zajímavého, prej? You gotta see for yourself. Come on, it's this way. Musíte prej vidět na vlastní oči. Right around here. Gonna blow your mind. Prý to nějak něco, vole, se jí myslí, vole, úplně jí to oblbne, nebo něco takovýho. Blow, spíš vybuchne ti tvoje hlava, nebo něco takovýho. Wanted. Oh man, look at this. Nice. You think we'll get a visit from America's Most Wanted? Looks like someone thought so. Oh, come on, this place is a big... V roce 98 tady po někom pátrali. Doing at the base of a ski lodge. Dude, have you ever met Josh's dad? Yeah. He thinks he's like Grizzly Adams or something. Wanna try? No, you go ahead, Grizzly. All right. Here goes. Budu střílet. Ježiš, ty vole, já mířím takhle, jo. Ne, já jsem se smál tomu, co jsem tady viděl. Well, anybody and their brother could shoot a bottle that big, that close. Nebudu střílet do veverky, chudáčka. Your ass just got sacked. Hey, sharpshooter, a ride's coming. Wait, I'm just getting the hang of this. Come on, Chris, the cable car. Ještě jednou. After a whole year. Yeah, I swear, the moment I got here, it just all came flooding back. Year goes fast. Co tady píšou, vole? Milgram Victor. Muž. Podezřelej. 1,88 m vysoký. Vlastně poslední známá adresa Blackwood Pines. Naposledy viděn 16.3.98. Podezřelej z connection with a first degree arson offense, as well as various death threats, nevím. Kdokoliv by ho viděl, má kontaktovat policii.
Tak z 98. už tady nebude, ne? No, i když ty vole, bude z něj dědek, ale pokud je to psychopat, tak tady furt může být. Pokud ho nechytili. Hey, that's weird. Door's locked. Yeah. Josh wanted us to keep it locked, to keep people out. He said that? What people? I don't know. He said they found people sleeping in the station one time. It's creepy. Ty vole, mě nedoporučuješ, jo, hajzli ty. Tak a pokračujem. Teď už jsme v nějaký budově. Hotel a sanatorium. Ty vole, to je pecková, ty vole, kombinace. What a crazy place to set up house. I mean, no matter how rich you are. I'm not so rich. They only bought a mountain. Divnej. Finally, you coming? Yeah, well, I was gonna stay here and catch some disease, but okay. Like going to the prom. Here we go. Right. Adventure begins. Oh, this was the right thing to do. Jim, nevím, jestli bych teda jel přímo, ale okay. We went together on the anniversary. I mean, Josh seemed really pumped about us all doing something, didn't he? Yeah, no, he definitely did. I haven't seen him so excited about something in forever. Good, good. It's hard to tell with him. No, no, it was a good idea. I hope everyone else feels the same way. We're all here, aren't we? Thanks, bro. Good talk. You know what? Let's just stop talking about what happened and enjoy the trip. You know what? You're right. You know how Josh and I met? No. Third grade. Josh sat in the back of the room. I sat in the front. We didn't even know each other existed. But the kid sitting next to Josh started strap snapping the training bra on the girl in front of him. So the teacher made him move to the front, where no, I was. Takhle, a jak to, že mě nedoporučuješ? Jak to, že tam nemám ještě ani člověka? And next to Josh. That's how we met. And became friends to this day. A match made in heaven. If it weren't for the fact that Jeannie Simmons hit puberty like 3 years early, and on that day decided to wear a low-cut shirt that showed off her training bra, I mean, who knows? You could be riding in this cable car alone. Right now. Or talking to some other person entirely. Boom. Butterfly effect. A máme tady další. Jess, Mikeova nová přítelkyně. Trusting Irreverent. Tyva nevím, co je Trusting Irreverent. Boy, oh boy, oh boy. New people. Time to meet and greet. Hua, co je do prdele? Hua, co je do prdele? Jessica, over here. Are you guys? Proč do toho mlátíte, magoři? We're stuck in this stupid thing. Can you please let us out? Pretty please? Magoři, vole. Fuj. Oh my god.
I thought we were goners. Another 10 minutes in there and I would have chewed off my own leg. Oh, sick, Chris. Look, I got a lot of meat on my bones. It's all muscle down here. Yeah, right. Uh-huh. Hey, Chris. I'm just doing like Sam taught me. Other people's private thoughts are my own personal playground. Do not be a jerk. My goodness. Seems that someone has a little crush on our good friend and dear class president Michael Monroe. Chris. And what kind of sizzling erotica might our Jessica be capable of imagining? I wonder. Give that back, you tool. Tool and die. That's my motto. Oh, you're such an idiot. Maybe nosy Nancy shouldn't go nosing around in other people's nostrils. Yeah, I try not to do that, as a rule. Come on, Jess, you can tell us. You can totally keep secrets. Whatever. You'll figure it out eventually. All right, let's just get up to the lodge already. It's getting tired of all this nature and junk. You guys go ahead. I'm just gonna wait here for a bit. See who else is coming. You mean Mike? What? I mean, you know, whoever. Uh-huh. Sam? Did you see this view? I mean, holy cow. Sometimes I forget to just stop and take it all in. Seriously, couldn't they have built the lodge, like, right where the cable car ends? Emily, Mikeova ex, tyjo, proč je tam i Mikeova ex? Jo, to je, to tam bylo předtím taky. Inteligentní, Nějaká inteligentka, tyjo, a tu tam nechci. Inteligentní ženská, ne, já nebudu nic říkat, ještě si to někdo veme špatně. Matt, Emily, novej přítel. Ambicious aktiv. Ambiciózně aktivní, motivovaný, to bude ty vole takový kámo toho, to bude takový ten frajírek, vole, počkej, ten co tady bude vyskakovat. To bude takový ten ty vole nějaký typ takovýho toho fotbalisty amerického, ty vole. Namyšlený. And where's the bellboy when you need one? Getting chilled. We're almost there. No, I mean getting kind of creeped out. Oh. Yeah. It's gonna be weird seeing everyone up here again. Definitely not gonna feel like a regular party. I mean, what do you think? Ah! Jesus! Fak kreténi, vole! Debil! Co tam takhle skáčeš, Majku, debilní, vole, posra! What do you think? Jesus! Fak kreténi, vole! Debil! Co tam takhle skáčeš, Majku, debilní, vole, posranej! Mike, Emily X, vole. Inteligentní, driven, persuasiv. Nevím, co je persuasiv, ale je to čurák takhle tam skočit, ty vole. Debil. Vole. You guys. Michael. No, hlavně, že se bavíš čurák. Pardon, vole. Michael, you're a jerk. Come on, guys. Michael, you're a jerk, já to říkám, vole. No need for violence, just a little fun. We're up in the woods, it's spooky. Come on, let's get into the spirit of things. The spirit of things? Seriously, what's wrong with you? I'm just trying to lighten the mood, Em. Don't be like fact that. To nechceš, kámo, ty vole. The way you're being, you always get like this. Oh, teď jsem nepostřel, co tam říkali, ale jako novej přítel, ty vole. Vidět zrovna toho, ale já se budu chovat normálně. Michael, I'm just gonna lay it out, otherwise this whole weekend's gonna suck ass for everyone. This is super awkward, and we all know it. Let's just acknowledge it now and move on, okay? Matt. I hear you, man. I get it. I don't wanna make this weird. Cool. So we're good? All good. You guys gonna make out now? Oh my god, totally. We're so gonna make out. No, seriously, I'm gonna go check on the cable car back down the trip. All right. See you, man. See ya. All right. See ya. Oh, crap. What? Hey, could you take these the rest of the way? The bags? Yeah, all the bags. Why?
I need to go find Sam. Okay. Sorry, I really need to go find her. I totally forgot I needed to talk to her before we get all the way up there. This really can't wait. We're almost there. It's important, Matt, please. Ona chce za tím bývalým. Em, I really don't think you should head back down the trail by yourself. Seriously? It's cold out and it's getting dark. You're gonna protect me from it being dark out? I'll just leave your stuff here and come with you. Nobody's gonna steal it. Matt, are you kidding me? You can't leave me alone for 5 minutes? You really think that little of me? That's not what I meant. Why can't you just listen to me? Why do you have to question everything I say? I'm sorry, Em. I'm just trying to be helpful. If you want to be helpful, then you can help get everything up to the lodge as quickly as you can, okay? Okay. Fine. Whatever you want. Thank you. I'll see you up there after I go find Sam. See you in a bit. Ona jde určitě za tím bývalým, já jí nevěřím, čupce. Já jí nevěřím, tý čupce, tady za bývalým. Ashley. Has a crush on Chris. Nevím, co je crush on Chris, ale... Akademička Inquisit Forte, tyvo, to je nějaká akademička, ta bude nudná. Wow, hello. Somebody's getting a little friendly. Já to říkal. In the friend zone kind of way. I might need to check the expiration date on their big breakup. Já to říkal, že ta čupka šla za bývalým. Já to říkal, že ta čupka šla za bývalým. Ale ještě se nelíbají, vole. Mají se k sobě blízko, ale nelíbají se. Do prdele! Vole už! Ty prčanci, ty vole! Tohle to je normální parta uchylených krtenů, vole! Ale ještě se nelíbají, vole. Mají se k sobě blízko, ale nelíbají se. Do prdele! Vole už! Ty prčanci, ty vole! Tohle to je normální parta uchylených krtenů, vole! Scary you, sort of scary, but not like for real. Scary. Bullet. Man, I'm really sorry, Ash. Damn. It's okay. It's fine. It's fine. Parta uchylných kreténů, vole. Parta uchylných kreténů. Koukáš přes daleký ohled, ty vole, a kreténský kamaráti, ty vole, najednou z ničeho nic, ty vole, strčí ksich celý, ty vole, večer, vole, před ten daleký ohled, vole. A ty najednou vidíš, ty vole, jeho oči úplně blízké jako kretén, vole. A jdou do prdele. Vole. Sure, go ahead. Knock yourself out, I guess. Vole. Son of a bitch. Fuck, kreteni. What the hell, man? Hey, listen, it's probably nothing. Nothing, you think? Well, yeah. Is it ever just nothing with him? Ever? Poseru se, no, fakt, vole. Matt. Můj aktuální tep musí být, ty vole, 1 286 000, vole. To píči! You did not just do that. Put your hands where I can see them. We've got you surrounded. But who am I to retaliate? What choice do I, a supple young rebel girl, have but to surrender to the strapping military guard come to take me into custody? Well, I don't know when you put it like that. Hey! Oh! Great. Hey, you know that? Where are you hiding, little chickadee? Oh! Ah! Hey! Oh, snap! Hey, romantica. Hello? Já tu mám romantickou koulovačku.
Hey, Mike. Boom. Okay. You got me. Okay. You can't hide from me, Michael. I know all your tricks. You. Damn, Jess. Look what you did. I know. Oh, no. Poor Freddy. Poor little Tweety Birdie. Stone cold, Jess. I didn't do it on purpose. Oh, my God. Michael? Gotcha. It's done. Done city. So did I go down? Romantika ve sněhu. I think you'd know so if I did. Milé děti, right. Toto není pro vás, běžte spinkat. So are we calling it my favor then? Your worthy opponent, Miss Jessica, the Snowball Queen. Okay, that sounds vaguely dirty. My lady. Kiss me, ne, grab Snowball, žádný líbání. Oni se chtěli líbat a já mu dal, vole, frajerovi, vole, sněhovou kůli. A má to. Ani se nepokoušejí líbat. Vůbec nelíbejte se. A někdo je přerušil. Hej. Oh my god! That was really close. No, ale už byl mrtvý Mike. Yeah, I mean, wow. If you hadn't pulled us out of the way, toast. Let's get out of here. Mike už byl málem mrtvý, ty vole. Hezky to začíná. We made good progress identifying one of your fears. Zase ten psycholog. This time we're going to try to understand the root of your anxiety. Now pick up that book, turn the pages. You will see a set of pictures and symbols. I want you to identify which image in each set makes you the most anxious. Don't worry, je co, ale správně, vole. Be happy, nebuď smutný, nebo nebuď naštvaný, don't worry, nebuď spíš naštvaný, nebo ne. Ten muž vypadá divnějc. Ani jedno mě neděsí, ani davy, ani ty vole letadla. Ale co mě teda, dobře, neděsí mě ani jedno, ale pokud by mě mělo něco, pokud mě něco z toho děsí o něco víc než to druhý, tak... Asi letadla. Upřímně, vejšky mi dělají celkem někdy problém, pokud jsou fakt hodně, hodně vysoký, ty, a necítím se dobře, pokud bych měl být jako na nějaký Reams nebo tak. Hady mám rád, vole, to mě víc děsí, ty vole, myši. On si furt něco zapisuje. Ani jedno z toho není děsivý, ty vole. Dobře, tak co je víc děsivý, zbraně nebo nože, vole.
Hele, ty hnusáky, fuj. Ty vole, co mě děsí víc, ten hnusný klam, který fakt kouká divně a jako vypadá, vole, děsivě víc jak It. A nebo ty vole, panák do pole, vole, který taky nevypadá zrovna přívětivě, ty vole, a dokázal bych se ho splést, vole, z Jeepers Keepers, vole. No. Upřímně, ty vole, fakt jako pohled na toho klauna mě asi děsí v tuhle chvíli mnohem víc, než ty vole pohled na tu hlavu toho strašáka do pole. Otoč to už, vole. To je víc nechutný, ty vole, ty střeva a tamhle to, vole. To píči, kreténe, vole, debilní, taky ty doktory posraný. Třeba tamhle to, vole. To píči, kreténe, vole, debilní, taky ty doktory posraný. You're doing very well. Don't be nervous. Try to speed up a bit. The more you rely on your instincts, the more honest your answers will be, and the more enlightening you will find this experience. Spiders, fuj, pavouci, fuj, úplně jasný. Zombie mě neděsej, to mě víc děsej klauni. Proč tam je zase ten klaun skurvený? Nemám strach ze psů, to mě víc nechucují ty střeva, vole. Zase střeva. Tady budou furt střeva, ne? This is very interesting. Thank you for answering so diligently. Spiders, clowns, and awful. Some combination sounds like a good Friday night. Ty debile, vole. Psychologický, vole. Well, I'm afraid once again we're out of time, but... Já jsem rád, že už je počas s tebou strávený, vole. Já už se toho psychologa začínám bát a já ani na psychotesty ve skutečnosti nepůjdu, vole, když to vidím. On se tak divně tváří, ty vole, že normálně, ty vole, z něj mám fakt husí kůži.